Dneska budu hrát Minecraft, ale jsem v nekonečné poušti. Jo, to je nekonečná poušť. Tak se můžeme pustit rovnou do toho. Hele. Jo, tak hele, tady mám pyramid. To je dobrý spawn. Dobrý, to je dobrý začátek. Myslím jako. Pyramidě a možná vesnice, myslím, že tady ještě jsem to. Tak to budou jediný zdroj. Do prčic, já jsem mrtvý. Krásu. Tam je hodně těch mobů. Ale já jsem to trošku nevypočítal. Ty vo, no tak. To jste slyšeli, co tam, jako, no, nám to bouchlo, takže tam odtud jdeme pryč. A abych šel tudy. Ale jediný problém bude to jídlo, jo. Jako nevím, jak zařídím. Hele, tam je lavové jezero, ne? Jo, to je lavové jezero. Tak, yes, vesnice. Hele, dobrý. Škoda, že to tam bouchlo v té pyramidě. Mohlo by to být docela dobré, ale co se dá dělat? No, tak. A tam mají hejběly. Tam jde jako první. Hele, mají tady snad kovárnu? Mají? Si nemůže asi něco. Vypadá, že to nemají. Nemají. Co? Jebnu si, že nemají. Kaž tohle. Není, to by tam měl těm mříže. Jasně, že tu nemají. Viď? No tam to ještě, ale to není vlastně. Au. Tam to bolí. Rychle. Sákota. Nezavři. Jo. Kam zavři? Ten vesničan je úplně praštěnej. Tak jsem se nakraftil nějaký to. Máme toho tolik, takže ještě. Jsem nějaký, jo, to jsem taky zkraftil. Kamo, hala. Tam je nebezpečné, tam je. Tak. Hele, já nevím, jak získám crafting table. Tamhle je ten nebezpečný. No, můžu mě, hej, kamo. Už tam nechoď. To je hajzlík. Pojď. Mohl být. Tak počkat. Kde to máme, hele? Yes! To si beru. Tohle nepotřebuju. Tak uděláme ty chleby. Tak. Yes. Tak udělám takhle. Skvělý. Tak já tam dám pár. Dobrý. Tak teď to takhle uděláme. To asi bude. Tohle můžu zapomenout někde. Si taky beru. Abych zabil toho Irongolema, ale jak se by zabil on mě. A potřeboval bych. Jo, tak já jsem teprve najím, to je taky logický. Tak, a běžím tam tím směrem. To už dlouho tady nic není, no. Tak já budu pořád pokračovat. A tamhle je lavové jezero. Tamhle je druhý lavové jezero, hned takhle u sebe.
Je z vesnice, máme tady další vesnici. A to je taková velká. Další jezero. Těch je. Kam? No, tak tam by mohla být kovárna. Pyramida, hned vedle toho. Hele. Borci, já jdu hned do té pyramidy. Když jako nevím, jestli to tam opět bouchne, s mým štěstím nevím, jestli to tam opět bouchne, ale nejspíš já co. No, teď bych mohl mít štěstí, jo. No, prosím. Myslím, že tady nikdo není. Olana. Je tady někdo. Je tady někdo. Pojď. Pojď sem. Pojď. No pojď sem. Creepere. Pojď za mnou. Pojď. Tu, kámo. Tak jsem neutekl, ale dobrý, aspoň jsme se ho zbavili. To je taky možnost. O, tam jsou 2 skeletoni, kámo. Já tam nemůžu normálně jít, ne? Se hituje. No hele, to někdo ne. A tam jsou 2 skeletony. Já půjdu prvně do TT. A pak až tam půjdu. Tak si dám nějakou zbraň. A tady kovárna. Prosím, tady kovárna. A to velká věž. No jasně, že tu není kovárna, co? No, není. No. To mohu čekat. Vidí tady nějaký sraz, ne? Čau. Tak. Zvor. Okej. Zalezli. No tak to ani nemůžu. Nebudu to asi rukou. Já nic jiného nemám. Musím být já jsem mrtvý, o půl srdíčka. Sakra. Hej, o ten kaktus, kdyby jsem se píchnul, kámo. Abych se nedovedla. Dovedla se první. Tak zalezou, kámo. Wow! Kámo. Jsem nevěděl, že bude tu takovou škodu. Ježiš, pardon. Ty vody. No, tak mám tam skeleton. To je první. Za mnou jsou slimeové. Já bych mám dátu. Tak já bych jako, no, tak počkat, já už to mám. Já bych rychle takhle otočil myší a jako nešel bych na ní. Jako já nevím, ale zkusím to. Kam. A jas, takhle. Monstranda. No, proč jsem do ní šel? Vogy. No, a jdem. Zavřu za sebou. Sama, já se bych šel na ně, ale jako neumím moc bojovat. Kamu. Rozhituju. A dej. Zavřu za sebou. Jsou květníky. Pardon. Tak se šel. Já už to můžu, kámo. Tak. A zombík je mrtvý. A ty slimeové, to jsou takový...
Kamo, kolik se těch tam spawnuje. Ha, já vezmu nějaký bod a půjdu zabít Iron Golema. To já už nedávám jako. Vykrastím si z toho meč, protože jako já už toho mám plný zuby. To je jich. A tak kde je, kamarád? Tady, aha, tady by mě nějak nemusel hitnout. Tak, hele, no jasně, že si odejdeš. Jsi šikulka, no. Ach jo, kamo, tak jako jsi normální. Chci 1, 2, 3, 4. Ty vogy, on odejde. To je hajzlík. Fakt je, ale... Jako já ho nějak nezabiju. Ty vogy. Já už jsem na trpělivosti. Pojď, slime, pojď, hezky zabíje. Ne mě, nezabíjejte mě. No, zabíje, hezky, děkuju. Děkuju, pane. Irungo! Ty jodan. Ty vogy. Kámo. Pojď, fighting, fighting. No. Kamo. Takže mi sem nedají. No jasně. Ale dobrý. Nezabiješ. Já chvíli budu zabíjet. A to bude pod vtipný. Yes. 5 hajek. Já nemám dřevo. Kámo, já si to teď... Ne, počkej. Yes, tak už to mám, dobreš. Tak. Tohle bych udělal, až takhle bych rád udělal ten krumpač, aby jsem se tam mohl dostat. Možná bych mohl vykraftit něco lepšího, ale to přijde jako dobrý řešení to. Yes. Teď budu zabíjet takhle. Aha, tak. Potřebuji jenom 2. No. Tak. Já nějaké to jako mi přijde, že jako Minecraft moc neumím v tuhle jako to, ale jako já už ho hraju tak 2 roky, 3, jo, ale prostě najednou nevypadly většinou to, no. A tak já jdu do té 5. Tak jsem u ní, hele. Stavím si meč. Našel jsem 2 pyramidy a obě jsou odbouchnutý. No nic, kámo. No a pro toto video to bude asi všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud hodně, můžete dát i like. Pokud budete chtít i odběr. A u příštího videa a čus.